Senátori v treťom kole volia prezidenta. Prvých dvoch sa včera nerozhodlo, či v prezidentskom kresle zostane Klaus, alebo ho zmení jeho rival Steiner. V treťom kole sa pravdepodobnosť zvolenia prezidenta zvýši verejne, ale bez prítomnosti novinárov a fotografov. Prezident Vladimír Putin vyhlásil, že Rusko sa nenechá stiahnuť do pretekov v zbrojení. Moskovský spravodajca ČTK Jakub Dospiva. Ve světě začíná nové kolo závodu ve zbrojení, ale na nás to nezávisí, my s tím nezačali. Nejrozvinutější země opřené o svou technologickou převahu vydávají mnoha systémů nových generací a jejich obranné výdaje jsou s našimi prostě nesrovnatelné. Je to 10násobek toho, co dělá Rusko. Pro nás se ruský prezident Putin zbrojou představ.